na ta malá káčátka. Nikdy předtím jsem takové káčátka neviděl. Já taky ne. Hele, je tam 5 káčátek a nás je taky 5. Oh-oh, vypadá to, že mamka s nima má plné ruce práce. Ho, pojďme té mamince pomoct spočítat všechna její káčátka. Skvělý nápad, to bude zábava. 5 malých káčátek šlo plavat, až za les do jezírka. Mamka kachna kvákla kvak, jen 4 se vrátila. Jedno, druhé, třetí, čtvrté. Hej, kam se podělo to 5. káčátko? Nemám tušení, pojďme ho najít. Dobrý nápad, Niko. My pohlídáme ty ostatní 4. 5 malých káčat, kam jste šla? Kam jste šla? Mamka vás nenašla. 4 malá káčata šla na výlet do lesa. Mamka kachna kvákla kvak, jen 4 se vrátila. První, druhé, třetí, ale ne! Pane jo, kam zmizelo 4. káčátko? Teď byla přímo tady, dobře. Půjdeme se po ní podívat. Dobře, Wendy, hodně štěstí. 5 malých káčat, kam jste šla? Kam jste šla, když jste se nerozloučila? 3 káčátka odlétla, jednou když se nudila. Mamka kachna kvákla kvak a jen 2 se vrátila. Jedno, druhé, druhé. Kdo ví, kde je? Ale ne. Kam jenom to 3. káčátko zmizelo? Půjdu ho přivést zpátky. Jdi pro něj, Marku. 5 malých káčat, kam jste šla? Kam jste šla? Mamka po vás pátrala. 2 káčátka napadlo doplavat na jezero. Mamka kachna kvákla kvak, jen jediné se vrátilo. Jedno. Raději utíkne. Ale ne. Kam jenom mohlo zmizet to 2. káčátko? Půjdu ho najít, Nejtne. Ty tady počkej. 5 malých káčat, kam jste šla? Kam jste šla? Ani jste se nerozloučila. Oh, jenom 1 kachnička zbyla. Nebojte se, mámo kachno. Jsem si jistý, že naše parta je všechny najde a přivede zpátky. Poslední káčátko uteklo, beze stopy zmizelo. Mamka smutně zakvákla a káčátka se vrátila. 1, 2, 3, 4, 5. Všechny se vrátily, hurá! Káčátka si přišla hrát, s maminkou se zase smát. Mamka kvákla radostí, všech 5 objala pro štěstí. Teda, všech 5 káčátek a celá naše partička zase pohromadě. Jo, ale vypadá to, že mamča by si potřebovala zdřímnout. 3. stávka skončila, děti. Hrát si venku byla taková zábava. Počkejte, děti, než se vrátíme do třídy, je velice důležité si umýt ruce. Ale proč? Hned vám to povím. Ruce si umývej, ať jsou pěkně čisté. Namydli je, opláchni, budeš to mít jisté. Když si hrajeme venku v přírodě, nesmíme zapomínat, že broučci jsou všude. Rádi se nám schovají a my je nevidíme. Proto se umýváme, když se vrátíme. Ruce si umývej, ať jsou pěkně čisté. Namydli je, opláchni, budeš to mít jisté. Mýdlo, voda, bublinky, opláchnout. Mýdlo, voda, bublinky, opláchnout. Když zvedáme odpadky, zem je špinavá. Musíme se opláchnout znova a znova. Než si v koupelně umyjem ručičky, zaspíváme si známé písničky. Ruce si umývej, ať
jsou pěkně čisté. Na mydli je opláchni, budeš to mít jisté. Mýdlo, voda, bublinky, opláchnout. Mýdlo, voda, bublinky, opláchnout. Naschle, pančelko, děkujeme. Ahoj děti, a nezapomeňte na ruce. Ahoj děti, jak bylo ve škole? Nezapomeňte si umýt ruce. Když jdeš do školy, nebo i domů, nezapomínej, broučci jsou stále tu. Onemocníme, neopatrní, když si nebudeme pečlivě svoje ruce mít. Ruce si umývej, ať jsou pěkně čisté, na mydli je opláchni, budeš to mít jisté. Mýdlo, voda, bublinky, opláchnout. Mýdlo, voda, bublinky, opláchnout. Když si hrajeme s pejsky a kočkami, nezapomínejme, že se válí po zemi. Pokud malujem a barvama se nešetří, opláchnem si ruce, než usednem k večeři. Ruce si umývej, ať jsou pěkně čisté, na mydli je opláchni, budeš to mít jisté. Mýdlo, voda, bublinky, opláchnout. Mýdlo, voda, bublinky, opláchnout. Večeře je hotová, děti. Skvěle, už mám takový hlad. A naše ruce nebyly nikdy tak čisté. Přišel čas na hrátky, v bazéně se žraloky. Přál bych si je tu mít, plavat bych se od nich chtěl naučit. Podívej tamhle, co vidíš, pod vodou velké dobrodružství s rodinou žraločí. Žraloček, žraloček, pa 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 pau. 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 Podívej tamhle, co vidíš, pod vodou velké dobrodružství s rodinou žraločí. Máma žralok, máma žralok, pa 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 pau. Máma žralok, máma žralok, pa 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 pau. Máma žralok, máma žralok, pa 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 pau. Máma žralok, máma žralok, pa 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 pau. Podívejte, tamhle je žraločí ségra. Ségra žralok, pa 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 pau. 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 Juhu! Juhu! Žraločí rodinka! Podívej tamhle, co vidíš, táta žralok a jeho dobrodružství s rodinou žraločí. Táta žralok, pa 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 pau. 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 Podívejte, žraločí brácha. Brácha žralok, pa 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 pau. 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 Jo. Podívej tamhle, co vidíš, bábi žralok a její dobrodružství s rodinou žraločí. Bábi žralok, pa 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 pau. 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 Přišel čas jít už ven,
z bazénku na slunce. Ještě než skončíme, dědu žraloka pozdravíme. Podívej tamhle, co vidíš, děda žralok a jeho dobrodružství s rodinou žraločí. Děda žralok, pa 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 pau. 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 Žraloci, žraloci, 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 pa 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 pau. Wow! Právě jsem měla ten nejšílenější sen. Všichni jsme plavali v moři s rodinkou úžasných žraloků. Já taky! Co se stalo? Ukaž, zlatíčko. Jau. Bolí, bolí, mám naražené kolíko. Bolí, bolí, pomoz mi, maminko. Bolí, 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 bolí. Mám bebí a chudinka malinka. Ale pojď sem, zlatíčko. Miláčku, ale ne, ty taky. Bolí, bolí, bouchl se do hlavy. Bolí, bolí, vytáhnem obvazy. Bolí, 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 bolí. Má bebí chudáček malinký. Nejdříve bebí, zlatíčku. Bolí, bolí, narazila si prstík. Bolí, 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 to já to vím. Bolí, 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 bolí. Má bebí chudák Suzi. Nejdříve bebí, jako nový. Chudák maminka. Ale ne. Budu v pořádku, mám svou doktorku Wendy a nějaká dvojčata sestřičky, aby mě vyléčila. To je pravda. Jak dělají zvířátka? Tady je opička! S opičkou je sranda švanda, s opičkou je sranda švanda, s opičkou je sranda švanda, s opičkou je sranda švanda.
vítám tě. V zoo vítám tě. Yeah, tohle je taková legrace. Pojďme najít zvířátka pro mě i pro tebe. Chlapci a děvčátka, jak dělají zvířátka? A tady je lev! Nechejte lva řvát, řvát a řvát. Nechejte lva řvát, řvát a řvát. Děvčátka, jak dělají zvířátka? Tady je slon! Slon ten je větší než všechny ty domečky a přesto se bojí maličké myšičky. Jak dělají zvířátka? Tady je tuleň! Tuleni, tuleni mají rádi mazlení.